Já teď mám tady v programu bod, který je vlastně takovou kuřimskou kotvou. Jiří sice psal básně, psal texty, spolupracoval s Gregim, ale nakonec spolupracoval i s místní kuřimskou aktivní kulturou, a to například s dětmi v základní umělecké škole, s dramatickým kroužkem, který dříve vedla paní Jitka Pichtová, a Jirka začal pro ně psát scénáře k takovým pásmům, jimiž si dělali děti nebo jejich vedoucí trošku legraci z televizního vysílání. Jmenovalo se to Vysílá základní umělecká škola Kuřim. A postupně Jirka začal psát celé útvary, celé hry nebo celé scénáře a podílel se tedy na činnosti tohoto dramatického kroužku. Protože když jsem s toho, tak mě páleček hladí a hezky na mě mluví. Víš, on je sice na hodně daný na žirák a tak, ale nikdy mi ani nepodíbe. Když jsem měl štěně, tak mě drbá. Teď už ne. Podrbuje mě za ušima. To víš, že podrbuje. To je ono. Mohla bys nějak zařídit, aby ke mně byl pán takovej hodnej pořád. To víš, že mohla. Tak ho pozvem zpátky, jo? Jasně. No tak především, nějaký divný člověk mu hodil přes plot špekáče. Asi s nějakým uspávanem, chtěl vás asi vykrást. Váš Rex to snědl, ale naštěstí to na něj bylo slabé. Takže zloděje zahnal, ale přece jen byl takový malák. Hodný Rex, zachránil mě před zloději. Tak ho za odměnu podrbejte za uchem. Myslíte? Uvidíte, jak se mu to bude líbit. Opravdu? Víte, to je ta pravá nemoc vašeho psa. Je mu smutno, že ho nehladíte. Na špekáčku se znova nenachytá. To je v pořádku, ale chcete-li, aby byl činný a plný radosti, nebojte se ho pohladit, podrbat a víc si s ním hrát. Chválím vás, že se o něj jinak dobře staráte, jen toho mazlení má málo. No, mně přišlo, že už je na mazlení veliký. Nikdo není velký na mazlení, ani ten největší pes na světě, ani mamut by nebyl. Tak vám moc děkuji, paní doktorko. Já taky. Ha. Už jsou utáhná. Jak kutě. Mám výsledek žád. Jsi ty? Už jsem tě dlouho neviděla. Asi jsem usnula, ne? To? Už mi nebudeš vstupovat do snu. Musím ti... Už jsi menší. A mladší než já. Ano. Já nestávám. Ty ano. Za chvíli. Potom v roce 2011 převzal současný vedoucí, pan magister Antonín Jarůšek, sám také folkový písničkář, vykládal mi, že s Jirkou měli debaty o tom, jak má zpívat a prostě o písních a tak dále, že taky na sobě tříbili svoje názory. Tak tenhle ten pan vedoucí převzal i repertoár, samozřejmě využívá Jirkovi scénáře a s dětmi pro vás připravili jednu kratší hru. Není to drama, protože Jirka psal většinou satirické nebo humorné kusy a jmenuje se to, je to parodie na telenovely a jmenuje se to Seriál seriálu. Takže, děcka, do toho. Vašeho života.
Naše televize sehnala velké peníze a budeme točit největší seriál dějin lidstva. Dnes se nám sejdou herci na první kamerové zkoušky a od pondělí jedeme na ostrov. Co týden to hodinový díl? Bude to mít 1000 dílů. Páni, to je práce na dva. Děj se odehrává v apartmánu rodiny Tolkešer Kerryho na pláži na Seychelles. Škoda, že nám umřela strýček Jedlička. Ten uměl tak dělat vracky chytavé. A jak se poradíme? No, modelka řekne nějaký for a my natočíme ten chytvot. A když se lidi nebudou smát? Proč by se nesmáli? Protože ten chytvot i v tomhle případě dělal Jedlička. No, tak prostě mimo záběr bude klapka lehtat skriptu, aby se chytala. To je geniální. Tak. No, natočil, jenže oni to vzali nějak moc vážně. Buffy si myslela, že musí za každou cenu vyhrát, jenže jak se na upír nebyla. A jak do ní rvala ten špičatý kolík, tak mezi tím ten kruh, co ho se nahodila, obletěl Prahu a vrátil se zpět druhým oknem. A Pip zůstal jí přímo na krku. Ksenie? Ne, Buffy, vždyť říkám, jasná remíza. Škoda, že tam nebyl kameraman, aby to natočil. No, škoda to je, ale to nevadí. Zabudujeme to do scénáře a holky mu to zítra udělají znovu. Mám obavy, že princip je v tom, že už to znovu neudělají. Ano, pane. Nemůžeme. Holky pijou becherovku a na scénáře si kreslí příbuzenské vztahy. Zjistilo se, že Milákos je mladší sestra sestřenice, nedrže toho chlapa, co měl s tou ženskou Manuelou. Zatímco Sueli znala toho kostelníka, co vykradl kostelní kasičku a za to pak odjel do Itálie na dovolenou. Takže teď je otcem Esmeraldy. Akorát, že ho nikdo nepoznal, protože jednou šel do postele s hořícím kadidlem a ono se to nějak znělo a teď má popálenou tvář. Už bylo skoro jasné, kdo je s kým a jak do přízně. Přišla tam nějaká perla a zamotalo se to ještě víc. Dámy vzkazují, že dokud na to nepřijdou, tak se nezvedou. A vypadá to tak na dva roky. Řekněte jim, že jestli tady nebudou do 4 hodiny, tak je nechám zavřít. No to oni právě chtějí. Jestli byste nebyl tak laskav a nedal jim společnou celu, nějakou nadstandard, aby to spolu vyřešili, aby je neposlouchal klidu z personálu. Začali se říkat přítelkyně z domu zvonku. Pane režisére, na dvoře seděl akorát Bernardín Bohuš. Mocně se olizoval a tohle mu čouhalo zuby. Tak si to zhrneme. Psi nejsou, Buffy a Xana jsou v nejlepším případě na neschopence, kluci z Kobry 11 zažvali na dálnici, by ji například zatkli, po studii běhají jak neřízené střely Kolombo, Kožádiček a Tlusťoch. No, Tlusťoch moc nepobíhá, ten se šourá. Nemáme kameru a zvukař za drahý peníze nahrál ticho. V podstatě celkem normální stav. Tak dáme 10 minut pauzu, klidníme se, dáme kafe a budeme pokračovat.